Ahoj, já jsem Vítě Plšek, jsem z Monosystem, se většinou tady povídám o technologiích a jiných zajímavých věcech. Dneska to tak úplně nebude, dneska budu povídat o nějakých mých guilty pleasures, protože jsem si říkal, že si to trošku odlehčím. Nebude to tentokrát nikotin, nebude to tantra, nebude to ani otužování. Nikdo jste se mnou ráno nešli, to mě docela mrzí teda. Je tady krásný rybník, mohli byste se přidat? No jasně, že jo. Hele, máme zítra jdu zas, kdo se přidá, ruku nahoru? Super, tady máš kulicha, to je první svek, který rozdávám protože máme málo bloků, takže já budu dneska povídat o něčem jiném, budu povídat o adventurách, konkrétně point and click, ale proč? Proč? No protože občas je potřeba trošku nějaký relax a vypnout a tohle je jako můj způsob. Adventury jsou vlastně jako taková knížka, kterou jako čtu trochu napřed, rozhoduju o tom, co tam je, může být nelineární, občas je to výzva, je to film, u kterého jsem režisér. A není to jenom jako, často to není jenom bezduché, často to je opravdu jako, že musím se nad tím přemýšlet, zasměju se, zapláču si, jako knížka. Jak jsem se k tomu dostal? Já jsem asi v 94. dostal tady tenhle krásný stroj, Didaktik M, a od té doby jsem objevil tady tuhle moji lásku, která je se mnou už 30 let a asi to žádná už nikdy nepřekoná. A to jsou právě jako tady tyhle drobné příběhy. V 80. kdy nešlo nic moc udělat, byly textové adventury, byl to vlastně popis toho, kde jste, stojíš v temné místnosti, vidíš na zemi nějakou věc, je tam postel, okno, co uděláš. A normálně jste do toho psali, zkoumej postel, vezmi myš, prohoď týpka oknem. Ale problém byl, když jste se do toho netrefili, tak prostě i když jste věděli, co máte udělat, tak se vám to nepovedlo. Tak potom Franta Fuka ovlivnil u nás toho hodně, přišel tady s tímhle geniálním meníčkem, začalo se to objevovat ve hrách, nevím, jestli to někde viděl, poprvé jsem to viděl u něho. A to už se dalo docela hrát a to si dovedu představit, kdyby někdo udělal dneska. Tak už to dokonce by se dalo i ovládat. Měl jsem příběh, měl jsem akce, které tam můžu udělat, zkombinoval jsem to, hrál jsem. Ty počítače byly tehdy docela pomalé, moc toho neuměli. Když se do toho snažil někdo přidat nějakou grafiku, tak to tomu trošku pomohlo, ale nebylo to ještě úplně ono. Vznikaly paralelně ještě arkády, kde jsem měl ten adventurní prvek, akorát, že se tam dalo umřít a to nebylo nic moc. Tady ty otazníčky mi evokují to, že já potřebuji nějak rozdat ty bloky. Takže kdo vždycky uvidí nějakou hru, která nebude dům a pozná, co to je, tak a zakřičí to na mě, dostane blok. Byl z první. Pojďme na to. Sorry. Dobrá, tak je to Dizzy, byla to jedna z mojich nejoblíbenějších her na didaktiku a opravdu asi první adventura grafická, kterou jsem hrál. V 90. adventury královaly tomu hernímu světu a Sierra a LucasArts jich udělali desítky. Spoustu z nich jste hráli, spoustu z nich jsou úplně stejné jako ty, co jste hráli, jenom mají jinou grafiku. A spousta z nich byla skvělých, spousta z nich se hraje do dneška. Byl to typicky, můžete křičet ty názvy, já vám to většinou neřeknu. Byl to typicky opravdu jako klon té textové adventury, kdy tam vlastně jste měli třeba ty příkazy takhle a klikali jste je, viděli jste tam ty předměty, brali jste je, mluvili jste s lidma, vybírali dialogy a tím jste procházeli. To nebyl Monkey Island. Zkus to znovu teď. Tohle je Monkey Island. Tak, všimněte si té grafiky, jak to tehdy se to nedalo nějak moc udělat jinak, protože měli jste 320x200 krásnou grafiku. Ty uživatelské rozhraní se rozšiřovaly, upravovaly, že vám zmizly ty slova, už ten kurzor reagoval nějak kontextuálně. Devizou těch her byl hlavně vtip v té době. Takže ta grafika byla prostě taková, jak to zvládali, ale dneska je pořád populární, říká se tomu pixel art. Protože to, co se dalo tehdy udělat s 256 barvama, to bylo úžasné. Bohužel, pak přišlo tady tohle. Za Duma to není, to jsem říkal. A prostě kolem roku 2000 se stalo to, že přišla 3D akcelerace, začaly přicházet ty 3D hry a ty naše adventury, které se příjemně ovládaly myší na tom počítači, tak začaly nahrazovat nějaké 3D obludnosti, které jste ovládali gamepadem, chodili jste tam s tou podstavou. A to je úplně jináčí žánr. To najednou, jako ty hráči, co hráli to vlevo, nechtěli hrát vůbec to vpravo.
přestože oboje bylo Broken Sword. Takže vlastně já si myslím, že Counter-Strike prostě zabil adventury v té době. A od té doby prostě Sierra, Lucas, všichni to přestali dělat a na dlouhou dobu tenhle žánr úplně zmizel. Co tomu pomohlo, tomu návratu? Tak byly indie hry, indie vývojáři. Protože udělat adventuru není takový problém, jako udělat 3Dčko. Když ta grafika je hezky malovaná nebo stylizovaná, tak ti hráči to vezmou. Je to víc o tom příběhu. A taky dotykové zařízení. Já vlastně už tehdy jsem si říkal, to by bylo skvělé, kdybych mohl šahat na tu obrazovku. Je zajímavé, že mě to napadlo až později, že by se to opravdu dalo využít. Protože díky tomu začaly vycházet předělávky, že to začalo být populární, takže začaly být předělávky starých her, to byl zase Monkey Island, nebo úplně nové hry, které jsou dneska, tohle je z roku 2022, je to udělané v retrografice, protože to je populární. Můžete to klikat rovnou, ale máte tam tady tohle, aby to připomínalo ty hry. Autorem je Ron Gilbert, autor většiny adventur od LucasArts, Thimbleweed Park. Já když tak potom rád pokecám o adventurách nebo o tom, co jste hráli vy, co doporučím. Protože tohle se dá hrát klidně na telefonu, klikáte to v šalině. A je to prima. Vznikají samozřejmě úplně nové adventury, které jsou krásně malované a jsou v tom jako už jako spousta peněz třeba utopených, hlavně díky třeba Kickstarteru. A vypadá to, že ten jako žánr jako není mrtvý, ale rozhodně okrajový. Protože pokud hrajete 3Dčka, tak to není on. Pro vás možná. Můžou mi adventury něco nabídnout dneska? Rozhodně. Díky tomu, že je máte na telefonu, tak už nemusíte jít k tomu počítači, tam to zapínat a říkáte si, když už jsem tady, budu tady půl večera u toho. Vytáhnete to na chvilku, dva, tři úkoly si vyřešíte, zase to schováte a ono to funguje. Bez komentáře. V dnešních adventurách se vám taky nestane třeba to, co v té hře na pozadí, kde si poznáte blok, kde jsou divné zápletky, jakože si třeba máte obléct psa, aby z něho byly bačkory. Protože tohle se vám dneska nestane. Dneska ty úkoly jsou velice často a ten příběh je promyšlený opravdu jako knížka, že vy víte, kam směřujete a teď je tam třeba twist, který vás hodí úplně jinam a vy to musíte celé obejít. A dá se říct, že se u toho nemusíte dneska vůbec nudit. Taky se vám nestává to, co ze starých hrách. Že tam umřete. Že prostě za každou chvilku vám hrozí to, že opravdu skončíte s tou hrou, musíte začínat znova. Dneska ten příběh je navržený tak, aby to o tom nebylo, protože to není důležité. Není tam důležitá rychlost, není tam důležitá nějaká přesnost, jenom vlastně to flow té hry. Taky se vám už nestane, že byste hledali jeden pixel, na který máte kliknout. Protože to bylo úplně jako něco příšerného. Většinou zmáčknete nějakou kombinaci kláves nebo podržím dva prsty a objeví se mi všechny místa, s kterými můžu něco dělat. Protože jako nejsem tam o to, abych hledal, jak to ten grafik v těch pixelech schoval. Protože dřív jste tou myší lítali takhle a díky bohu za hry, které vám vypisovaly, že tam něco je, jako že vám to tam bliklo a tam něco bylo, tak jsem tam najel. Protože jinak opravdu jste to dělali naslepo. Takže dneska tohle je opravdu pohoda a plyne to. Taky už si nemusíte kreslit na papír mapy. Bohužel jsem nenašel žádnou z těch, co jsem si kreslil, třeba z Kirendie, protože když přecházíte mezi těma lokacemi, je to většinou známe a často máte na rychlé přemístěvání mapu, abyste nestrávili půl dne tím, že jdete z jedné strany na druhou. Takže tohle mi dává smysl. Co vyzkoušet? Kdybych měl říct jednu hru, tak je to Return to the Monkey Island od Rona Gilberta, který koupil nebo získal práva od Lucasfilm Games v minulosti, aby si mohl udělat svoji indie hru, na které nechutně zbohatl potom. Je to na Android, na iOS, je to zdarma v Apple Arcade, takže to jako pro mě byla jako deviza to vyzkoušet a opravdu jako příjemných pár, já bych řekl, menších desítek hodin hraní. Je tam i lehký režim pro lamy, nedoporučuju, to je prý tak na 3 hoďky. Dobrá, tak to mě nenapadlo zkoušet. A protože mám ještě nějaký čas a mám moc bloků, tak tohle tam bude slide potom, to si stáhnete, tak zkusím tohle. Přesně, Legend of Kirendia, z Westwoodu. Larry od... Kdo to říkal vzadu? To byla balící hra, ale byla... Co je tohle? Simon Sorcer. Ty už máš blok. Kdo říkal to Simona? Ty už máš Indiana Jones. Jedna z nejlepších her, dokonce jeden Čech ji předělává do nové podoby, vypadá to úplně skvěle, akorát mu to zatrhli, tak to dělá tajně. Jo? To je trojka.
Tohle je dokonce na telefonu zdarma teďko. Beyond the Magical Sky. Beyond the Steel Sky. Tohle je starý, to je Dick, to skoro nikdo nezná. Time's Up, budou tam další. To byl Discworld, ale to taky nikdo nezná. Tohle je předělávka jedné klasiky. Date of Tentacle, no? Taky je to na telefonu. Full Throttle, taky. Remasterovaná verze. Kdo byl první? Tak, ještě zbude jedna. No, ale ty už máš. Tak jste vzal. Tak, that's all. Tak, v Česku vyšly, tohle asi nikdo nepozná, to je taky... Fakt, co to je? Dražší historie, no. První česká adventura namluvená. Už bloky nemám. Můžu podat pivka. To byl Gůka český. Tohle se dá hrát taky na telefonu. A tohle poznáte? Ne, to je Polda 7, protože těch Poldů vyšlo 7, kromě 4, která je celá o sexu, snad se všechno dá hrát i s dětma, takže, a taky na telefonu a na tabletu, takže to se dá doporučit. České machinárium je spíš klikačka, ale jako taky to není špatné. No je, a Manita Design jsou výborní úplně. A tohle je New Age, to je jako hodně, hodně hluboká hra o cestování v čase a tak, ale to je na spousty hodin. Broken Age, pro děti docela dobrá. Deponia, 4 krásné dlouhé příběhy ze světa plného odpadků, doporučuju taky. Ale ty si myslím, že nejsou na tablet. Dobrá. Prodejce Sten vám doporučuje stáhnout si Monkey Island. Tam vede ten QR kód. Děkuji.